Video vzniklo jako vzpomínka na automobilového závodníka Čeňka Junka. Byl neobyčejně nadaný a ctižádostivý. Rodiče ho poslali do měšťanské školy v Letohradu. Narodil se 25. května 1894. Od roku 1921 byl členem Československého klubu automobilistů. V říjnu 1922 byl na pařížském autosalonu, kde se seznámil s Ettorem Bugattim, který mu později dodával vozy. V neděli 21. července 1923, což je přesně 100 let, vyhrál třídu v absolutním pořadí závodu automobilů do vrchu Panorama v Karlových Varech. Čeněk bohužel zahynul při velké ceně Německa na Nürburgringu roku 1928.